jsme zklamaný z výsledku. Výsledkově jsme to zvládli. Myslím si, že to byl zápas asi o první gólu. Na tento zápasu jsme možná měli víc držení balón, ale pak jsme se neprosadili proti dobře organizovanému soupeři. Vlastně darovali jsme mu vlastně ten první gól, kdy de facto z našeho autu jsme ho poslali do protiútoku. Takže ten první gól asi ten zápas samozřejmě trošku ten průběh ovlivnil, ale musím paradoxně říct, že jsme dostali takovou facku, že jsme se potom herně zvedli, ale bohužel ty situace, které jsme si v té finální fázi vytvořili, tak jsme prostě, nám přidala nějaká kvalitnější finální přihrávka, kdy ten soupeř potom to postavení obrany pokud to jim území a okolo území se zblokoval spoustu ánem přihrávek, střel, golman jim pomohl při standardkách a prostě klukům nelze upřít snahu, jako rvali se o to, aby jsme ten zápas třeba ještě otočili, ale pak ve druhý půl vlastně se po standardce dostali druhý gól a ten soupeř už si to pohlídal, takže samozřejmě teď cítím těsně po zápase v kabině obrovské zklamání, že samozřejmě jsme to nezvládli, je potřeba ty kluky připravit co nejlíp, trošku je z toho dostat a musíme prostě zvládnout ten druhý zápas v Litvě a máme muset v tom listopadu vyhrát i v tom Řecku, pokud budeme chtít pomýšlet ještě na postup. Takže soupeři gratuluju, myslím si, že jsme měli celý zápas trošku problém s tím hombem, já jsem na to i hráče upozorňoval, je to prostě kvalitní útočník. Já si myslím, že se nám dělal starosti, ale asi prostě typologicky takového útočníka my tady momentálně nemáme a ten soupeř byl šťastnější.